Nezapomeň dát odběr, like, napsat komentář. Dar jak svině u dnešního dílu. Na zátoku Pedro potřebujeme dvakrát prkna. Jenže mě se tam nechce samozřejmě drbat, takže si to naložím tady, na této mapě. Ale. Nejdřív se tady potřebujeme dostat na pilu. No, teď co s tímhletím přívěsem tady? Tak ten asi odtáhnu sebou. Hele, vezmem to tady. Ne, vezmem to tady prostě někudy, tady tudy. Tady tudy, tady tudy. A na tu pilu. Tak, tam necháme ten přívěs. Po cestě na zátoku Pedro natankujem. Bude asi úplně prvotní. Myslím si, že ta tajga by to mohla zvládnout úplně komplet celý, naprosto na pohodu. Úplně bez jakýkoliv starostí. Jenom je horší, že teď jsme prázdní, tak to bude takový asi všelijaký. A tady doprava. A ne? Jo? Je dobře. Moment. Proč to tam vede ta cesta tamhle tudy? Počkej. My jsme možná mohli jet tam tudy, ne? No tady, tady a tady. Zkusíme couvnout. Lempel a jeho couvání, ano. Naprosto na pohodu, jako vždycky. Vojedeme strom. No, teď se tý tajze nechce v tom sněhu, ale bude muset. Tak, perfektní. Třeba tady najdeme ještě nějaký vylepšení, nebo je co? Mám za to, že tady tudy jsem ještě nejel. Tak si to teďka tady tudy vezmem. No, už jsem myslel, že se tam sekne. Takže nepojedem, hele, hodíme tam háčko. Ať to trošku sype. Nemáme na to celý den. Ta tajga je taková jako nesmrtelná, což mi poradil Dave. Moment, tady doprava. Počkej, musím dát háčko. Takže to bych asi jako tady... Malinko by mi chcípnul asi jako motor. Tak, jedem. Hej, všechny zuby máme v převodovce, jak je to dobrý. Tak, nemůže bych ten vlek vzal sebou. Já si ho možná... Ne, já ho tady nechám. Nechám ho tady, nebudu nic sebou tahat. No, víš jo. Motor se dusí. Víš, co mi můžeš, to, co ty mě musíš. Zpráva nákladů. Dvakrát dřevěný prkna. Můžeme vyrazit do zátoky Pedro. Hele, moment, ale já tam potřebuji ještě další dřevěný prkna. Přemýšlím, že bych vzal sebou ten vlek. To už si naložím tam. Nebudem sebou tahat bordel. Tak. A to střihneme. Hele, já mám takový pocit, že ta tajga nemá řetězy. Jo, fakt že nemá. Já jsem si to myslel. Jistý jsem si tím úplně jako nebyl. Ale teď už vím, že nemá. Teď si to dělá úplně co chce. To má drift. Hele, hodíme tam háčko. Vezmeme to trošku svižně. Nebo spíš teda, aby to jako neřadilo. Ono to stejně tady si bude dělat co chce na tom ledu. No, to říkám. No. Tak, mě nic nevadí. Dobrý, dáme tam áčko. Že to jinak Lempl asi by nikam nedojel. Tak, tady máme nějaký auto na klády, myslím. No, tady to mě prostě úplně triggeruje. Prostě po každý, když tady tudy prostě jedu, vypnu, zapnu hru, tak tyhle ty chujoviny jsou tady furt imrvére, prostě nadspaný uprostřed té cesty. Jak já jako to mám tady potom jezdit? Když se mi to prostě o ty značky ještě k tomu jako ke všemu zasekne. No. Byste se prostě jako škoda mluvit. Tak ještě abych to tady vyjel, snad to vyjedu. Mě tady nezastaví ten led nahoře. Hele, čerpačka. Vezmem palivo. To je důležitý. Tak. Vezmem to doplná. Můžeme jet, tady se mi válí náklad ještě. Protože Lempl, že jo. Ani nevím, co to bylo za úkol, že jsme tady nechali tenhle ten bordel na té čerpačce. Ale on to zase nechce jet, ne? Jedem. Ať je ten díl co nejrychlejší.
Chtělo by to možná zase nějaký pořádný auto. No. Ta Taiga je jako docela v pohodě, ona má krátký rozvor mezi, nebo ne rozvor, ale má od sebe přední a zadní nápravu docela daleko. Jak jsem koukal, že se nám zase trošičku malinko změnily tady ty load obrazovky po té aktualizaci, která byla. Ale stále nám autoři ještě neopravili úplně jako hru jako takovou. Yes, a jsme v zátoce, Pedro. Hele, co tady chci, tak je prostě tenhle ten úkol. Morisův sesuv. Je to tady hned na začátku mapy. Takže si nemyslím, že by tady s tím byl jako nějaký problém. Jo, v pohodě. Úplně jako problém nebyl, ale oj. Hele, já nemůžu jezdit prostě na to háčko. Já to musím dát to háčko, ten automat. Protože to auto si absolutně dělá úplně co chce. Hele, snad tady nikam nespadnu. No, ale spíš jde o to, že jdu po ledu, že jo. Aha. Vy? Jako nezatáčíme, ano. Vážení dámy a pánové. Zcela jako máme neřiditelné vozidlo. Ale to vůbec nevadí. Že jo. S tím nějak poradí. Nevadí. Ono si s tím poradí. To je docela dobrá říkanka. Tak hele, šup. No, to jsem úplně nevymyslel. Ale budíš. Tak, pro mě je důležitý tohle. Správa nákladu. A máme doma prachy. OK. Hele, teďka to po nás chce. Ke spadlýmu sloupu. Který je tady? Spadlý sloup. Tak to po nás chce další prkno. To znamená, je zdar jak smyně u dalšího dílu. A nečum na mě. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.